Zdravím všechny posluchače na mém YouTube kanále a vás, čtenáře na ženách SRO. Přináším příběh s číslem 76. Udál se přesně 31.12.2019, a to v nemocnici Motola. Byla jsem coby doprovod, podpora a opora v jednom, nikoli přímým účastníkem řízení. Pevně doufám, že díky své zodpovědnosti sama k sobě, osobní snaze a pravidelné efektivní prevenci se coby potřební návštěvník, tedy pacient, jakékoliv nemocnici zdaleka vyhnu. Sedíme v čekárně a je nás tam poměrně dost. Čekání si samo sebou zpestřujeme pozicemi stojící a sedící socha plus dýchání k tomu. Skvěle to funguje a navíc čas takto trávený již není nikdy ztrátový. Každou chvilku někdo přisedne a pozoruje, co to děláme. V duchu, ve své mysli vždy vyřknu, kdo chcete, najděte odvahu, oslovte nás a já vás zaškolím. Zvesela pokračujeme. A opravdu se nechalo několik osob proškolit. Asi konečně přišlo osvícení, že prevence je nutná a umění předcházet je konečně in. Hurá a jupiu. Přijdeme na řadu a i hned jedna sestra v ordinaci. To jste vy? To je úžasné. Vám nás seslalo samo nebe. Trošku se zarazím a i osoba, kterou doprovázím, lehce vykuleně hledí. Sestřička pokračuje. Tohle je až neuvěřitelné, dva v jednom. Budu si častěji přát. Stále dosti vykuleně hledíme. Nacítí to a vysvětluje. Tebe, Vandi, jsme viděli v TV a já o tobě vyprávěla kolegům, že tě znám jako malou a chceme tě vidět naživo a naučit se tu sestavu. Tuším, že ji potřebujeme a ještě více potřebovat budeme. Chápete, jak úžasná vizionářka to je? A pozor, tuto dispozici nosí každý z nás přímo v sobě. Jen ji probudit. Neboli nastartovat. No a tebe, mluví k druhé osobě, jsem chtěla jít navštívit. To už je příliš soukromé. To tudíž vynechám. Každopádně to byla sestra ženy, která byla manželkou muže, jež se přátelil s tím, koho jsme poté, a teď se podržte, potkali na chodbě. Teď už víte, že jsem doprovázela ženu. No, a ten onen z chodby byl stále úžasný banjista a i zpěvák, převážně tedy pro milovníky country rádia, přímo pan Mirek Řihošek, tedy Miroslav Řihošek, ale pro nás vždycky Mirek. Tedy ten, co hraje na banjo, jak jsem již uvedla, v kapele Rangers, dříve Plavci. To už je vážně příliš příležitostí. Co vy na to? Tedy pardon, většina to prý nazývá náhodou. A já tak, jak jsem popsala. Protože to je hod na, tedy možnost k, doslova čemukoli. Tak opět za 10 dní u příběhu 77. Děkuji za pozornost. VV Vanda Vorlová, VV Metody, Vanda Vorlová, společnost s ručením omezeným. Mějte se.